B tým mladších žáků rožnovského tenisového klubu hostil v utkání oblastní soutěže třetí výběr startu Ostrava Poruba. Zápas zahájila dvouhra domácího Davida Frňky, je celý v modrém, s Tomášem Vlčkem. Frňka vyhrál první set 6-4, ale v této druhé sadě se svým soupeřem přetahoval o každý balón. Nakonec ji prohrál 6-7 a o vítězi musel rozhodnout třetí set. V něm už byl rožnovský tenista lepší, zvítězil 6-3 a zajistil domácím první bod. Druhý přidal Jan Vičan, který porazil Petra Němce 2x6-1. Jenže v následujících dvou hrách dívek se více dařilo hráčkám Ostravy Poruby. Kateřina Kelárková s červenou čepicí nestačila na Moniku Brouskovou. Sebrala jí jen 3 gemy a prohrála s ní poměrně brzy 2-6-1-6. Nevedlo se ani Marii Kantorové v bílém tričku, která na dalším kurtu podlehla ostravské Veronice Pinkové 2x2-6. Stav utkání byl 2-2. Jinže pak znovu zaúřadovali domácí kluci. Nejprve Marek Štůsek a Denis Orsák zvýšili v singlech skóre na 4-2 a když Frňka s Vičanem uspěli v obou čtyřhrách, porazil rožnovský tenisový klub ostravský start 6-3 a je v čele tabulky oblastní soutěže.